Je to v pohodě, je. Začínají divošky, to znamená pořádně to roztančete. Hezký večer. Já bych teda taky tančila, kdyby mi někdo dal takhle před obličej nečekaně gumového brouka. A že je teda miluju. A roháče speciálně. Tak a teď si nasedneme do kočičího metra a máme tam i to známé hlášení. Tak pořádně nastavte uši. O tom, jak si ulehčit práci, už asi někdy přemýšlel úplně každý. Myslím, že teď vás budeme inspirovat až. Ledničku navíc taky vlastně potřebuju stěhovat. Tak rychlovka je u konce a než si ještě pustíme, co se vlastně v garáži stalo, můj sympatický kolega mi nese jméno toho, kdo správně odpověděl a byl náhodně vybrán. Kolego, milý, sympatický, děkuji moc. Je to napsané krásně, děkuji moc. No a recepty z našeho ohnivého kuřete dostává Eva Veselá. Gratulujeme. A takhle to bylo. Samozřejmě je to za B, jeden dovnitř vjede, ten druhý mít štěstí bohužel nebude. A je to venku. Co? Ptáte se? Já to vím. Frontman kapely Slza Petra Lexa je konečně zadaný. S jakou mladou kráskou čerstvě randí, to se dozvíte, ale až za chvíli v Topstaru. Tak si na ní počkejte. Hezký večer.